Je přesně 18 hodin. Začíná akce Česko zpívá koledy. A letos se připojil i Vsetín. A budeme zpívat spolu s 500 městy v České republice. Právě pomyslná novinářská koleda Nesem vám noviny byla první z 5 koled v celostátní akci Česko zpívá koledy, která se letos konala už po čtvrté. To pořádají vlastně novináři regionálního deníku. Je nás vlastně po celé republice přes 50 redakcí a v každém okresním městě, krajském, tahle akce je a přidávají se k nám vlastně vesnice a městečka menší, takže letos nás bylo přes 500. Ke zpěvu koled hráli ve Vsetíně muzikanti z kapely Dareband. Hlavními zpěváčky byly děti ze souboru Vsacánek a školního sboru Luháček. Přišli jsme s dcerou, protože zpívá s Luháčkem a máme rádi, já nevím, třeba teďka ty poslední, Vánoce. Co tomu říkáte, že se tak 500 měst spojí dohromady a zpívají se koledy ve stejnou dobu? Tak určitě je to paráda, no, že se tak lidi dokážou odvázat před Vánocema, no, z toho zónu. Bezvadné. Konečně se združujou lidé. Letos se dokonce přidali se zpěvem vybraných koled i krajané v cizině. Například z Itálie, z Milána, dokonce z Turecka, z Holandska, z Norska. Výběr koled a vánočních písniček zajistili hlasováním čtenáři regionálního deníku. Zazněla třeba tak našemu kraji blízká koleda Pásly ovce Valaši.